Další marný pokus je tady. Nalosoval jsem si koš, získám surovinu navíc, bubny, dvě odhodlání ve fázi morálky, tenata plus jedna jídlo, lůžko líp léčí, luk, tři úrovně zbraní, sklep, nekazí se jídlo, oštěp, tři úrovně zbraní, popruhy, další figurka pro sbírání, obraný val, dvě palisády. Takže, morálka plus jedna odhodlání, produkce, jídlo, dřevo, akce, pes s pátkem půjdou sem, já půjdu sem. Takže pes s pátkem objevili kopce. Kopce? To chci? A jsou tam dva objevy. Co se to děje? Počkat, na to nejsem úplně zvyklý. Kopce ale zakryju, protože je tam totem. Je to neúrodná pustina. Zvíře přijde. Dva objevy si vemu. Vyvrácený strom a něco do hrnce, což mě vůbec nezajímá. Tak pátek udělal dobrý objev. A já jdu sám, takže musím házet. Úspěch a otazník. Takže to bylo tady třeba. Vezmeme si otazník. Ztracen. To známe, jsem ztracen. Moment. Jo. Budu mimo tábor a až se najdu, tak dostanu morálku nahoru. Jinak jsem to teda objevil a je to louka. Já jsem se ještě nepodíval, co vlastně potřebuji za terény. Tři objevy, paráda. Takže zvíře. Tři objevy. Speciál výživný larvy. Ne, teď na začátku nechci larvy. Se mi hned zkazej. Jednosměrka, to je jídlo neskazitelný, semena a tohleto je starý náčiní. Něco vyrobím zadarmo. A docela dobrý až na ty larvy, no. Totem tam není, takže jsem to normálně objevil. Takže louka, to je lék, provaz, koš, lůžko. Tak tohle můžu vyrobit. A poslední průzkum. Tam padlo všechno. Což už není tak dobrý, ale pořád je to úspěch. Dostanu zranění. Vemu si tohle. Tygr. Narazíš na tygra a ukryješ se. Kdyby se vrátil do tábora, sledoval by tě. Rozhodně. Odhoď tuto kartu a vyhodnoť fázi noci mimo tábor, nebo zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když si to pak vemu, tak tygr tě našel a zaútočil. Bojuju s tygrem o síle 4. Dá dvě jídla, jednu kůži a zničí jednu palisádu. Takže já buď to mám odhodit a vyhodnotit fázi mimo tábor, kde stejně už jsem. Takže já to vyhazuju a vyhodnotím to, co stejně už vyhodnotím. A podíváme se, co tady máme. Zase, hele, druhá karta kopců. Víc jich tam už není. A teďka mi přijdou obě na začátek. Jsou tam oba zdroje, to je super. Takže tam se přesunu v noci. A jeden objev. Takže tohle to zakryju. Objev si vemu. Nález. Něco naleznu. Doufám, že mi to dost pomůže. No to je všechno. Tak jdu domů. Tak. Konec akcí. Všechno si to nabagruju do bedny. Nález si teda proměním. Helma. Najdeš zrezivělou a otučenou, leč stále použitelnou helmu nějakého konkvistádora. Ponech si tuto kartu. Kdykoliv postava bojuje se zvířetem, může ignorovat jedno zranění. Dobře. Tohleto je staré náčiní. Když to proměním, tak můžu
nůž, provaz nebo hrnec vyrobit. Zdarma a bez akce. Nůž, provaz nebo hrnec. Nůž, provaz nebo hrnec. Nechci. Nůž nebo provaz to budu potřebovat, že jo? Nůž. A provaz určitě taky. Takže jedno z toho. Takže já si vemu nůž, který mi přidává moment, abych tady. A potřebuje hory. Potřebuje tady něco ještě. Takže tohle, protože já hory nemám. No počkat, zase když nemám hory. Jo, můžu. Můžu to vyrobit. Plus jedna. Sice nemám hory, ale zadarmo jsem prostě našel nůž. A já se tady ještě podívám, než budu dál prohrabávat, co jsem našel. Tohle potřebuje lopatu. To nechci vyrábět lopatu. To tam taky nemusí být tohle taky. No. Takže nůž potřebuju, abych vyrobil nůž, ten už mám. Pro vás, abych vyrobil pro vás, potřebuji louku, tu už mám. Luk, tam potřebuji pro vás. Pro vás. Kůže. To je všechno. Dvě kůže. Zvířata asi půjdou na porážku. Takže. Co tady máme dál? Semena, já si to teda proměním. A nebo. Není úplně dobrý si to proměňovat, protože já jsem to teda v žádných pravidlech nenašel, ale určitě je napsáno, nebo mělo by tam být napsáno, že si tyhle ty, že to nemůžu proměnit, kdy chci. A jelikož tohle je otázka. A nevím, asi to budu muset víc prozkoumat, protože zase na druhou stranu, tím, že si to přeměním na ty semena, já to nezměním, oni už to ty semena jsou, že jo. A tak já to teda přeměním. Takhle. Logicky, no nevím, no. Musím si to ještě pak potom pročíst. Použít to můžu kdykoliv, ale když je to, když jsou to semena, tak jsou to semena tak jako tak, ať je mám proměněný nebo ne, podle mě. Tak to byly akce, můžeme jít na počasí, tam nic, v noci bych měl jíst, ale nemusím, protože jsem venku, ani nedostanu zranění, takže jdu na další den. Vyhodnotím noc mimo tábor a jo, tohleto jsem si měl vzít až teď, ale to je zase jedno. Mě zajímalo, jestli vůbec někdy to má liv. A zvýší se mi morálka. A můžu jít na tuhle událost. Ostrov se bouří proti vám. Každým dnem se utvrzujete v přesvědčení, že pověstí o prokletém ostrově nebyly vůbec přehnané. Dvakrát vyhodnoťte špatnou úrodu. To znamená, špatná úroda je polovina produkce, to je jedna, a polovina je nula. Takže nemám žádnou produkci, asi. Mají ty karty nějaké číslo? Vypadá to, že nemají. Že bych si vygooglil, jak se tato karta má v tomhle scénáři řešit. Jako opravdu, jestli polovina a ještě z poloviny. Nemá to číslo, no. Tak to bych ji musel najít v angličtině, jak se jmenuje, a pak to zkoušet najít. Takže nebudu mít žádnou produkci. Takže tady máme plus dvě odhodlání, produkce nic a akce. Teďka musím pro dřevo. Já mám tady dřevo, takže dvě. Takže já jdu stavět, asi to proměním. Tohle bych chápal, že ten kmen osekám nebo nějak opracuju a mám z něj teprve potom dřevo. To bych chápal, že jo. A jdu stavět. Jo, tady mám do začátku ještě dýmku a tabák a pistoli. To zkusím takhle. Na náhodu. Pak můžu použít dýmku, dát si dvě odhodlání a přehodit, když tak neúspěch. Takže já to risknu takhle. A teďka potřebuju dvě dřeva. Minimálně, abych příští kolo postavil střechu.
Musím, to je zákon. Takže já půjdu sem na sběr a sem na sběr. Oboje na náhodu. Nevím, jak líp bych to měl udělat. A tohle to všechno se mi tady zkazilo. Už tady dávno nemá být. Takže já můžu pátkem začít stavět. Já jsem se chtěl v noci někam přesunout. On takový dojem. Sem. Ono možná už se nikam ani prozkouhávat nebudu, tak to nebude mít vliv, ale říkal jsem to, že se chci přesunout. Takže jdu sbírat odsaď to dřevo. Úspěch, zranění a zranění. A já udělám teďka tu fintu. Počkat, otazník. Jsou tam 3 otazníky a zranění jsou 4 zranění. Takže otazník chci přehodit na nic. Já použiju dýmku pátkem. To mi dá 2 odhodlání. Použiju 2 odhodlání na přehození jakýkoliv kostky. Takže já chci přehodit tohleto na nic. Nepovedlo se, takže dostane ty 2 zranění. Stejně. Což je blbý, protože příště, když dostane zase, mu to padne takhle, tak už umře. Hlavní je, že to postavil. Tak a teďka já jdu sbírat. A to je taky o náhodě. Úspěch, otazník. Pirátská truhla. Po větrné noci naleznete na ostrově novou stezku, která vás vede do skrýše pirátů. Rozhodni, odhoď tuto kartu nebo dobírej karty záhad a vyhodnoť 2 nálezy. A zamíchej tuto kartu zpátky. Když si ji vemu, budu mít smůlu, bylo to prokletý. A v tomto kole má každý hráč k dispozici pouze 1 figurku. To je blbý. Ale ty 2 nálezy jsou dobrý. Ale můžou tam být blbosti. Mám si to vzít, nebo si to nemám vzít? Já nevím. To je jako když zahodím potom 1 kolo skoro. Já si to asi nevemu. Jaká je šance, že vyhraju tohle kolo? Malá. Já bych se tam chtěl podívat. Co když tam naopak bude něco, co mi pomůže to vyhrát? Já si to vemu. Možná mi sem stejně přijde to, že budu hrát jednou figurkou, tak aspoň takhle mám nějakou šanci. Vyhodnotím 2 nálezy. 2 poklady, šavle. To už jsem měl několikrát. Jo, to je ta šavle, že když bojuju, tak si můžu dočasně zvýšit úroveň zbraní o 3, zraním se sám sebe o 1. No, dobrý naboj, možná využiju naboj se zvířetem. A druhá, bylinná směs. Už jsem tak jednou měl. Můžete jedenkrát použít a podívat se na horní kartu z balíčku událostí. No, tak to. Moc mi to teda nepomohlo. To jsem to radši mohl zahodit. No, ale. Škoda. 1, 2 a naposled teď. Tak to byl úspěch sbírání. Sebral jsem 1 dřevo. A druhý sbírání. Úspěch a nic se nestalo, tak se mi to líbí. Se
sebral jsem dřevo. Konec akcí. Mám dvě dřeva, nemělo by mi je nic sebrat, takže příště postavím aspoň střechu na úroveň 1. To je základ. Počasí nic, v noci musím jíst, s ním tohleto. A jdu na třetí kolo, kde začne pršet. A ještě začne létající překvapení. Uprostřed noci zasáhne tábor velký kus dřeva. Mínus střecha nebo palisáda nemůžu. Tak si dám zranění. Tohle jde pryč, nic se neděje. Když bude tohle pryč, tak bude špatná úroda. Když tohle, tak zase střecha nebo palisáda pryč. Morálka nahoru, takže si zvýším počet odhodlání o 2. Produkce, otazník jsem tam měl dát. Produkce je celá, takže dřevo, jídlo. Škoda, že nemám o dřevo navíc. Postavil bych tu střechu na 2. S tím se nedá nic dělat. Jak nevím, jestli do začátku jsem říkal tohle. Asi jsem říkal pistole plus 3 úrovně zbraní, takže až budu útočit na zvíře, tak to bude fajn. Takže teďka, co potřebuji vyrobit? Něco, co mi něco dává. Koš, až budu sbírat, to je fajn. Sklep, nebude se kazit jídlo, to je fajn. Na to potřebuji lopatu. Já hlavně potřebuji postavit tu střechu, takže na jistotu vyrábím střechu, stojí to 2 dřeva. Nemůžu riskovat. Jako mohl bych ještě riskovat jednou tím pátkem, ale nevím, jestli o něj chci úplně přijít, to by bylo dost blbý. Tohle. Teďka na začátku mi to moc nevadí asi, poloviční úroda. Za to tohle mi bude vadit. Zničit střechu to rozhodně nechci. Mám se toho zbavit s tím pátkem? Já se toho asi radši zbavím. Musím k tomu dát ještě dřevo. A já to asi udělám jinak. Já tam půjdu takhle sám se sebou. Tak. Takže tohle to jsem vyrobil. Střechu mám na 1. Tohle to jsem vyrobil, nebo jsem to udělal, úklid po nehodě. Nevím, proč jsem teda na tom musel vyplejtovat dřevo. Získám 1 odhodlání. Protože kdyby to dělal pátek, tak by získal odhodlání on, ale jemu ho dávat nechci, já ho využiju líp. No a to je všechno. No, se toho moc nestalo a za to teďka se bude dít. 1 mrak, 1 střecha, nic se neděje. V noci musím jíst, takže já se najím. Úkryt už mám, takže žádný zranění. A jdu na další kolo. Nebezpečná noc. Z křovin nedaleko vašeho tábora vychází zvuky vydávané dravou zvěří. Šelma je připravená na vás zaútočit. Vezmi 1 kartu z balíčku zvířat a položí na balíček událostí. Zůstane tam až do začátku příštího kola, kdy budete bojovat se zvířetem ještě před obvyklým dobráním karty události. Pokud mám 2 zbraně a člověka, tak to můžu odstranit. A dát jí sem. Když to jde pryč, tak se nic neděje. Zajímavý. No. Morálka nahoru, takže 2 odhodlání beru. Produkce, špatná úroda, poloviční, takže beru jídlo. Akce. No, co jsem to tady vymyslel, abych měl ty zbraně si nějak ještě zvýšit, to by bylo dobrý. Něco, co mi něco dává. Na sklep potřebuji lopatu, takže ten pátek tady sakra zabitej.
Tak já půjdu zpátkem, jenže nemůžu. Já půjdu takhle sám. Sám něco vyrobím na jistotu. A nebo že bych to nedělal na jistotu. Asi nebudu. Já půjdu dělat lopatu. A potom pro vás nemám. Potom půjdu dělat pro vás. To je asi tak všechno, na co se tady zmůžu. Ještě koš bych mohl, ale na to. Teďka si kašlu. A pátek. Ten sám na náhodu nemůže nic dělat, riskoval by smrt. Takže mohl by mi buď pomoct, nebo mi mohl jít ještě prozkoumat něco. A k čemu by mi to bylo, že to prozkoumám? Bylo by mi to k tomu, že bych dostal nějaký objev. Kdybych měl štěstí, dostal bych 3 objevy. Pokud štěstí mít nebudu, dostanu 1 objev. Jo, takže jestli se mi to vůbec vyplatí. Protože já už prozkoumávat nemusím. Tohle bych se mohl zbavit. Špatný úrody. To mi tam stejně asi přijde i tak. Ale třeba nepřijde. Takže co? Můžu udělat 3 věci. Buď půjdu prozkoumávat zbytečně dílek, jenom proto, abych tam náhodou našel objev. Nebo se zbavím tohohle. A nebo se budu léčit, abych příště mohl dělat něco na náhodu. Takže já se tohohle asi zbavím. Takže já se toho zbavuju. Dostanu za to 1 odhodlání. Moment. Takže já to udělám zase tak, že se... No neudělám vlastně. Teďka to nemůžu prohodit. Potom tady budu stavět. A mám tam otazník, takže... jsem to nevyrobil. Zranilo mě to. Dostal jsem 2 odhodlání. A ještě otazník. Ve spěchu. Rychle dokončíš práci a rozhlédneš se po okolí. Rozhodně. Odhoď tuto kartu, nebo si dober 2 objevy a zamíchej kartu do toho. Příště si ji vemu a ztratím 1 palisádu. Já když tohle postavím, tak budu mít 2 palisády. To by mi nemělo vadit, takže já chci 2 objevy. Živné larvy, které se mi zkazej, a kříž znamená prach, ten mi tady může pomoct přehodit zvířata. Nic moc. Tiši, tohle to mám tady dělat. Raz, 2, 3. Tak, zvíře zpátky. A nevyrobil jsem to. To je na tom to úplně nejhorší. A teďka jdu vyrábět pro vás. Taky jsem ho nevyrobil. Dostal jsem zranění a 2 odhodlání. Zranění a 2 odhodlání. Už tady nejsou. Mám někde v zásobě. Teď nevím, jestli minule jsem si to zranění dal, jestli jsem ho tam teda měl. Už nevím. Doufejme, že jo. No, tak to tohle byly akce teda. Tohle si dám sem zbytečně. Počasí už tady zase leje. Jeden déšť. Ten mi nevadí. Ten vykryje střecha. V noci tohle s ním, tohle se zkazí. Další den začne sněžit. A já musím bojovat s tím zvířetem. Podíváme se, co tady na nás číhá. Jaguár. 5 nesnižuje zbraně, 4 jídla dá, 1 kůži. Pokud nemáte lék, po boji utržíte navíc 2 zranění. Tady mě nejvíc mrzí, že nemám sklep.
tady ten. Když neumím vyrobit ani lopatu, tak nevím, nemůžu mít sklep. Protože se mi to všechno zkazí. Takže on má sílu 5. Já mám zbraně 1. Takže použiju tady pistoli, anebo ta šavle, ta dává 3. Pistoli taky za 3. Takže mám 4. Po druhý asi používat nebudu. Mám helmu, takže ignoruju to jedno zranění. Tu pátý, takže v pohodě. Zbraně mi to teda nesnižuje, dá mi to 4 jídla, to si ani dát nemusím. A jednu kůži, kdyby mi to dalo radši 4 kůže. No, to je všechno. Jo, po boji mi to dá ještě ty dvě zranění a morálku dolů, za to, že nemám tenhle lék. A můžu jít teprv na událost. Dravci v lese. Vycházet z tábora je den ode dne nebezpečnější. Polož plus zvíře na průzkum. Během příští akce musím mít aspoň zbraně na jedničce, jinak dostanu zranění. To mi moc nevadí, tohle mi taky moc nevadí. Když to jde pryč, dostanu zranění a odhodím ten žeton. Pak produkt, teda morálka plus 2 nebo léčit. Mám toho dost, takže já se vyléčím. Produkce, plná produkce, jídlo, dřevo. To je jídlo. Teď bych měl sklep, to bych se měl. To bych se nebál. A produkce, no. To když mi tady nepadá stavění, tak to je potom těžký. Takže já jdu zase stavět, jdu stavět tu lopatu pro vás a pátek zase nemá co dělat, jo. Mohl bych tohle odstranit, ale to mi nevadí. Já se s ním snad půjdu léčit, abych s ním potom mohl něco dělat. Když já půjdu objevit, no nemůžu tady zase tohle. Já nechci, aby umřel. K čemu potřebuji ten provaz? Jo, tamhle mi to bude dávat jídlo a kdybych měl lopatu, tak zase můžu mít ale sklep a jídlo už mít nebudu. Já půjdu asi vyrábět normálně tady tu lopatu. Natřebuji na tohle a na tohle. A půjdu na ten provaz. Takže pro vás jsem vyrobil. A lopatu, to se dozvíme teprve teď. Vyrobil, ale všechno tam padlo. Takže zranění a tohle. Nedostatek naděje. Je ti jasné, že některé tvé nápady nebude možné realizovat. Odhoď 3 karty vynálezů. Raz. Nepotřebuju. Lék vyrábět nebudu. Mapu. Nemám na ní řeku. Všechno to zahazuju. Počkat, ještě tady. To byl ten otazník. Takže tohle jsem vyrobil. Konec akcí. Beru si to zpátky. Lopata. Pro vás nic mi to nedává. Měl jsem to mít už minulý kolo, teď už jsem měl mít vyrobený další dvě věci. Nějaký. Místo toho jsem o dvě věci pozadu. Počasí. Dva sněhy. Udělám kořálku za 3. Takže jeden sníh, za to musím vyhodit dřevo.
a dva mraky, jeden vyruším a za jeden musím odhodit jídlo a dřevo. Dřevo nemám, takže zranění. Ale už aspoň s tou jednou střechou to jde. Tady se musím najíst, zbytek se zkazí. A můžu jít na další den, kde je všechno stejný. Co se týká počasí, silný vítr. Vítr znovu a znovu lomcuje vaším táborem. Práce bude dnes namáhavá. Polož minus jedna člověka na budování, samozřejmě na to jediné, co potřebuju. Když tady pryč, otoč, je-li to možné jedno vybavení, co mám vyrobený, tak to otočím zpátky. No. To nechci. Nic se neděje. Morálka nahoru, takže chci se vyléčit, anebo chci dvě, radši chci dvě, tady budou zase sněhy. Produkce, špatná úroda, takže jenom jídlo. A akce, takže já chci udělat tady takhle tohleto. Já tady udělám zúrodnění někde. Na svým. A tímhle budu zase stavět a tady tu tenatu třeba. Takže to je rychle vyřešený. Tady toho se potom budu muset taky zbavit, ale to mi sežere člověka, no. Tak to je blbý. A já jdu stavět, já nejdu stavět, já nemůžu, protože bych stavěl nulou. Takže to stavět nemůžu. Takže já se jdu zbavit tohohle. Takže házet nebudu. Tohle se teda zbavuju, dostanu jedno odhodlání. Tady jsem udělal zúrodnění. Takže kopce už mám k dispozici, můžu tohle to vyrobit. A počasí. Co to je tohleto, teď se to vůbec netočilo. Takže zase kořalka. Jeden sněhovej měním na dešťovej. Za druhý sněhovej musím zahodit dřevo, který nemám. Morálka dolů. A pak mám jeden vyblokuju střechou. Zbyde mi druhej, takže jídlo a dřevo musím zahodit. Dřevo nemám, takže zranění. No, to je přesně to, kde by mě tady ta druhá střecha zachraňovala. A v noci mám jíst, nemám jídlo, ale já si tady uvařím polívku z hřebíků za 3. Takže nedostanu zranění. A na další den můžeme jít. Tak tady se mění počasí, narodí se dítě. Přijdou zvířata do tábora, začne pršet. A ještě navíc pomalá práce. Vše jde těžko, ještě hůř, než jste čekali. Polož plus jedna dřevo na pole akce budování. Během příští akce budování, která vyžaduje dřevo, musíte utratit o jedno dřevo více. Čím dál líp. Nestačí, že je tady minus člověk, ještě je tady minus plus dřevo. Když to jde pryč, tak mám udělat to samý, dál jsem plus jedna dřevo. Tak. Nahoru morálka, se vyléčím asi nebo ne. Vemu si dvě odhodlání. Produkce, špatná úroda, takže produkce poloviční, vemu si jenom dřevo, teda jídlo. Akce. Tohle to už můžu zahodit, protože už jsem udělal zúrodní. No nebo tam nechám radši. Ještě by se něco stalo. Nesmím zapomínat, že tady mám ještě tyhle věci, to šavle na útok, tohle na obranu a blinou směs, že si můžu podívat, co mě čeká, to radši ne. Takže já, abych mohl něco postavit, což vlastně jediná věc, jak můžu vyhrát, tak musím udělat tohle, já nemám dřevo, takže nemůžu stavět vůbec teďka. Takže já můžu tady to asi jít zbavit. Stavět nemůžu. Můžu. Já vlastně nepotřebuji na všechno dřevo. Já jdu něco postavit. Tady můžu postavit bubny, to bude opravdu platný. Tenatu.
bude dávat jídlo, zkusíme. Ale jelikož je tam minus jeden člověk, tak já musím stejně házet. Úspěch a otazník. Takže člověka už jsem vyplejtval, zahazuju. Otazník, zlomený sochor. Hůl, kterou si používal jako páku, se zlomila. Minus jedna úroveň zbraní. Jsem na nule. A hlavní je, že jsem to dokázal. Tohle jsem se zbavil. Dostanu jedno odhodlání. Udělal jsem odpočinek. A to je vše. Takže si tohle to beru. Plus jedna jídlo na dílek s ostrovem. S táborem. Tam nejsem. Jsem říkal, že tam furt bydlím. Tak to je konec akcí. Můžu jít dál. Počasí. Ano, zahodit jídlo. A jeden mrak, ten mi vyruší střecha. Do noci mám jíst a dítě má jíst. Takže já uvařím polivku z hřebíků dítěti. To se nají. A já nemám jídlo, takže o dva zranění dolů a morálka dolů. Další den, tam je stejný počasí a zlomený strom. Vítr láme okolní stromy a jedna silná větev spadla přímo na váš tábor. Každý hráč utrží zranění. Morálka dolů. Hnědej otazník jde do hry. Já můžu udělat odstranění stromů s provazem a za to získám jedno dřevo. A jinak to bude morálka dolů, to mi nevadí, to mi spíš vadí tohleto. Tak, morálka nahoru. Dvě odhodlání dostanu. Produkce, plná produkce, takže dvě jídla a dřevo. Zázrak. Potom akce. Tady mám, musím zaplatit o dřevo navíc, takže nemůžu postavit nic, když mám jedno dřevo jenom. Takže já potřebuju vyrobit všechno tohle a všechno tohle. Což se mi nemůže ani, to ani nemůžu stihnout, kdybych na to všechno měl, jo. Takže tady nemusím špekulovat dlouho. Plus jedna dřevo. Jdu vyrobit všechno, co nepotřebuje dřevo. Takže co by se mi mohlo hodit. Sklep se mi hodit nemusí, protože všechno stejně s ním. Nebo zahodím. Tohle potřebuje dřevo, dřevo. Tohle bych mohl. Tohle dřevo, koš. Asi takhle. A pátek by mi mohl s něčím pomoct, buď. Ale to mi je na nic. Já potřebuji vyrábět. Nebudu to počítat, protože stejně nemůžu přežít, takže zkusím něco udělat na jistotu. Třeba tady tohleto. Potřebuji ještě kůži. Takže tohleto jsem vyrobil. Popruhy. A tohleto... Já už taky jsem na pokraji smrti. Tohleto uvidíme. Vyrobil a něco se stalo. A když se něco stává při výrobě, tak to je vždycky něco zlýho většinou. Ach, jo. Namáhavá práce. Práce je obzvláště těžká a jde pomalu. Polož minus jedna člověka na budování, jako bych ho tam už neměl. Ho tam teda nemám, protože kolo předtím jsem se ho zbavil, tak ho tam mám zpátky. To je zajímavé, že třeba tady mám průzkum, kam už nepůjdu. A že by mi sem furt něco dávali. Ne. Všechno mi dávají jenom na to, co potřebuju. A teďka bych šel teprve sbírat a budou mi dávat všechno na sbírání. Tak, koš jsem vyrobil. To je všechno. Takže koš. Když budu sbírat něco, dostanu o jednu surovinu navíc. Popruhy mi dají sbírací figurku navíc. A já můžu jít na počasí.
já ji můžu přehodit ještě, jsem mohl udělat už minule, takže to udělám teď, můžu přehodit tímhletím, to je prach, přehodit červenou kostku, to jsem si pomohl. Takže zahodím dřevo, takže jsem a jeden mrak, vyruší střecha, dobrý. Noc, tady musí jíst dítě, takže dítě jí. Já nemám jídlo, takže já si uvařím polívku ze hřebíků za 3. Dobrý, můžeme jít na další kolo, kde narodí se dítě a začne sněžit. A navíc se stane pohroma. Vítr zuřivě fučí a rve váš tábor na kusy. Z minus střecha nebo palisáda. Skvělý. Moje jediná obrana, díky čemu jsem ještě naživu. Takže jsem bez střechy. Když to půjde pryč, minus polovinu střechy nebo palisády zakrouhleno dolů, což je hodný. Nevím, proč teď je to zlý. Šedivý otazník. Přesně na to sbírání, na který bych šel teď. Možná. Ale hlavně stačilo, že jsem o něm mluvil. Jo. A už to tam je. Kdyby se tohle stalo na počítači, tak si všichni budou myslet, že vás ten počítač odposlouchává. Tak tady tady pryč, takže každý hráč utrží zranění a odhodím tohleto. Já mám takový pocit, že umřu. Takže já se tady vyléčím o jedna. To mi teda moc nepomůže. Produkce. Plná produkce, jo. 2 jídla a dřevo. Co se tu děje? To nejsem vůbec zvyklý na takové věci. Já žiju nějak dlouho, jak je to možný? Akce. Musím si vyrobit střechu a ji stejně potřebuji na to, abych vyhrál. Ale je tady otazník, takže to dopadne zle. Já tam půjdu na jistotu. Co bych tam chodil na jistotu? Přede mnou 3 kola, já ani nemůžu možná jít na jistotu, já musím vyrábět. Takže. A mám tady minus člověka, aha. A plus dřevo, aha. Tak to neudělám střechu. Tak já půjdu asi sbírat něco. Nevím k čemu, ale co jiného mi zbyde. Ale tohle se stejně musím zbavit, takže musím stavět. Takže já jdu stavět. Musím něco vyrobit, něco, co mě nezabije, ale posílí. Třeba lůžko, to je úplně na nic. Něco, čeho se zbavím tady těch všech věcí. Obranný val. Asi jo. Obranný val, takže 2 člověky místo jednoho. 2 dřeva místo jednoho. A ještě tam pošlu asi pátka, protože ten sám tady nebude nic dělat. By to bylo na jistotu. Je to tady stejně už zavraždí, jo, tak pátka pošlu, ať se tady léčí. Pátek se hezky vyléčí. Aby příště mohl dělat něco na náhodu. Tohle, tady musím teda házet, tím vyruším, no až potom. Normálně by to byla jistota, teď je to po náhodě. A ještě se mi to nepovedlo, zranilo mě to. Otazník tam bude, ten by tam byl stejně. A dostanu 2 odhodlání. Tohodle se zbavuju. Tohle si vracím, budu mít co zahazovat teďka. A hladový predátor. Zatímco pracujete do tábora, přišla hladová šelma. Rozhodně, utržíš 2 zranění, což nemůžu. 1 kůži. Jo, získám 2 jídla, 1 kůži a odhoď tuto kartu. Nebo odhoď 1 jídlo a znič si palisádu. A zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Já tady tím získám tu palisádu, ale tu získám až potom, takže teďka ji nemám. Takže já si myslím, že jsem umřel.
Protože buď utržím dvě zranění, což nemůžu, jinak bych umřel, nebo zahodím jedno jídlo a zničím jednu palisádu, což nemůžu, takže to by bylo zranění a jsem mrtvej. Ještě to takový malý zvíře, to bych tam klidně zamíchal. Vokolo jsem umřel. Kdyby tohle mi přišlo až příští kolo, tak už mám dvě palisády a klidně jednu můžu zahodit a je mi to úplně jedno. Ještě jim by mi jedna zbyla. Ale teď, že žádnou nemám, tak mě to zabije. Takže já jsem to ani nevyrobil, tohleto. Jsem to teda vyrobil, ale nevyrobil. Protože hladový predátor mě zahryz. A přitom má sílu jenom 3. Toho bych odprásk pistolí v pohodě. Kdyby to bylo bojuj se zvířetem o síle 3, v pohodě. Ale tady přijde něco takového divného a je po mně. Takže jsem tuhej. Já teda nechápu, jak to, že jsem vydržel do 9. kola takovou dobu. To byl nějaký zázrak. Tu střechu, jak mi tady sebrali, já jsem měl sotva tu jednu, kdybych ji neměl, tak už jsem dávno mrtvý, takže to je asi tou střechou. No ale ještě zjistit, jak na začátku získat 4 dřeva na tu střechu, abych měl na dvojce, protože kdybych ji měl na dvojce, tak by to bylo úplně v pohodě. Tady se mi nedařilo stavět, to bylo takový horší trošku. Teďka už by to bylo lepší, sice poslední 3 kola. Tady pořád na to stavění se mi dávaly nějaký mínusy. 2x minus člověk plus dřevo, no to se nedá s tímhletím. A tady jsem měl nějaký ty bonusy, ty 2. No teď by mi tam přišlo tohleto, vlastně to je ono. A měl bych k dispozici jenom jednu postavu. Ty poklady mi moc nepomohly vlastně vůbec. Ale to nemůže člověk vědět, zase mě mohli zachránit, mohl jsem tam mít třeba nějaký léčení nebo tak. No, ke stavění jsem neměl žádný svíčky, tentokrát nic. No, takže je tady vidět, že když mám střechu, tak žiju dlouho. To je sice hezký, ale nic to neřeší. Kdybych teda začal objevovat dál a dál, co kdybych třeba zkusil příště jít dál a víc toho objevovat? Já nevím. Stálo by to za to, kdybych tady měl třeba, já nevím, ještě o 4 trnitý keře, dobrý listy, jo, dobrý, a když jsem měl střechu. To by vůbec za to nestálo, to je prostě o náhodě. Kdyby tam byly 3 vyvrácený stromy, tak to zase jo. No, takže to asi nebudu prozkoumávat. Ale mě to donutí, jo. Teď jsem měl tady na začátku hned ty kopce, co potřebuju. Takže tohle neovlivním, jestli prozkoumávám nebo ne. Mohl bych sice dobrovolně, když mi to tady vyjde, ale když mi to vyjde, tak nebudu prozkoumávat, ale půjdu vždycky po tom dřevu na začátku. A pak podle toho, jestli mě to donutí prozkoumávat nebo ne. No. Tak zase příště.